Všichni z vinařských i nevinařských obcí na jižní Moravě ví, že právě probíhá období koštů. Někde se jedná přímo o soutěž, kde odborná i laická veřejnost hodnotí každý vzorek. Jinde jde vyloženě o přehlídku toho, co místní i přespolní vinaři zvládli v uplynulém roce vytvořit. Hodnocení jde tedy stranou a přichází koštování, cymbálová muzika a možná nejpodstatnější pohoda. To je příklad Lužic. Velikonoční košt vín se v Lužicích konal po dvou dlouhých letech. První se občané, stejně jako zbytek světa, potýkali s covidem. Poté se vyrovnávali s následky tornáda. Teď už se ale mohou společně setkat u pohárku vína. Navíc v nově zrekonstruované Sokolovně. Lužice nejsou jak kdyby vinařská obec oproti Mikulčicím, Bojanovicím, Josefovu, tak proto my tady neděláme vlastně bodový košt. Je to spíš jako je to košt, kde je normálně katalog, jsou tady vzorky, lidi ochutnávají, ale je to spíš bráno jako taková předvelikonoční zábava u cymbálu. Máme tady dost vín i jakože z naší obce, ale hlavně jsou tady vína samozřejmě Mikulčice, Josefov, Bojanovice, Mutěnice, tady prostě to okolí. Já jsem spokojený, byl bych teda rád, kdyby přišlo ještě víc lidí, ale myslím si, že se to dneska povedlo. Lidi se baví, vína je dost, cymbálka nám hraje, takže co víc si přát. Hrála tady před velkou cymbálku, tady hrála dětská cymbálka, kterou jsme tady pozvali první rok. Chtěli bychom to každoročně opakovat. A jináč výběr cymbálek vybíráme víceméně z okolí a tak nějak jsme se vždycky dohodli, že jednu za tři roky, aby byla stejná, aby to nebylo furt to stejné, aby to každý rok byla nějaká změna. Teď momentálně mám Dornfelder, chutnal mi tady Riesling vlašský jsem měl, chutnal mi Miller Thurgau a já mám rád Dornfeldera, takže jsem ve fázi Dornfelderové. Je 216 vzorků těch vín, je nějakých 120-130 už návštěvníků, předpokládám, že to ještě bude, že to ještě zvýší. Asi se mě zdál nejlepší damborské vzorky, myslím, že to bylo ještě pan Jelčík, Jirka, takže to byly takové dobré veltlínské zelené, teď zrovna chutnám a velice dobré. Jsme strašně rádi, že po takové dlouhé době, kdy se nedalo nic dělat, je tato akce nádhera. Opravdu. Co říkáte na tu zrekonstruovanou Sokolovnu? Myslíte si, že to byl dobrý krok, nebo? Já si myslím, že zcela jistě. Já jsem bohužel měl dům, který byl postižený tornádem, takže Sokolovnu si pamatuju, když se tady rozdávalo jídlo a poskytovala se pomoc a odborná, takže velice rád to tady vidím a poněvadž jsem rodák lužický, tak tady rád vidím, kde jsem jako ve školce chodil po tento pódy, takže jsem tomu rád, že se to krásně tady zvelebilo. Myslím si, že konečně to získává ten správný účel, protože to bylo, a buďme rádi, že to máme, posloužilo to lidem a teď to slouží lidem dále, ale k tomu účelu, který to vlastně Sokolové postavili. Takže vrací se to tam, kde to má být a je to i symbol, že zase ten život v obci začíná. A kulturní život v Lužicích se opravdu naplno obnovuje. Je to první košt na zrekonstruované Sokolovně, myslím, že ty podmínky jsou dobré, vhodné, důstojné a předpokládám, že po těch všech peripetiích, kterýma se prošly, ať už to byl covid, ať už to bylo tornádo, jak když jsem tady přicházel, tak jsem si zrovna promítal tu situaci před 3/4 rokem, kdy tady vlastně v rohu, jak dneska je cymbálka, tak tam vlastně krizový štáb, tam byl měl stán, tady u vstupu byla výdejna jídla, tak mi tak proběhlo hlavou, co jsme tady zažívali před 3/4 rokem, tak jsem rád, že ta Sokolovna už může teď i tím koštem sloužit k účelům, ke kterým byla zrekonstruována, ke kterým byla vlastně vybudována. No.